přátelé, tak já využívám toho, že mám chlapečka tadyhle, krásného, úžasného, chroustička hodného, srdíčkového na okýnku. Chroustiček přišel s neurologickými problémy, je to starší kocourek, do budoucna je nutná revize zoubků. Nicméně přišel s kamarádkou Beruškou. Mezitím, co Beruška se brzinko dostala z potíží, tak krásný, nádherný chroustiček. Řešili jsme reaktivovanou formu toxoplasmózy, řešili jsme oslabená střívka a ono se to protáhlo, takže on se zdržel velice dlouho oproti své kamarádce Berušce na hospitalizaci a ještě teď je stabilizován. Řešíme bobeček, on tam měl takový ty potíže oslabených střívek, kdy je potřeba zvířátko odčervit, kdy je potřeba zvířátko nějakým způsobem vlastně stabilizovat. A ještě stále má návratnost těch potíží, takže teď je to o podpoře střívek, o dlouhodobé podpoře, probiotiky a tak dále. Horší je, že navzdory tomu, že on je úplně úžasný chlapeček, úžasný kocoureček, tak je to kocourek, který si nenechá do tlamičky nic dát, takže používáme formu, žádný hůkoktejl nehrozí u něj, takový ten namixovaný myšmaš probiotik s kapsičkou gastro a prebiotik. A no, co to tady máš? Podívej se, takže on tady má, to, přátelé, není plesnivý, to jsou probiotika, kdyby někdo měl úvahy, tak. A on dělá blbosti, jsi rozdováděný, viď? No a potřeboval by samozřejmě chlapeček zhubnout, protože to je těžká váha. A jsem ráda, že jí ta probiotika, která tam má, a uvidíme, no, třeba ty tygříčka jsme se střívky stabilizovali 3/4 roku. Tak budem doufat, že tady ta doba bude kratší a že to prostě chlapínek zvládne. Dobrá tedy, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.